Jinak jste se nemohli dočkat a podruhé jsme si přečetli vlastně mail a to nám psal pan Louda program. Tak jsme si říkali, tak fajn, to bezvadný, zařadává nám to si dáme ještě jednou. Určitě. Takže byli dva dneska jde. Já jsem rozhodl sled, my nepijeme jenom ráno alkohol. Takže proto máme píseň, která oslavuje jiný nápoj, je to čaj, protože my preferujeme ráno čaj, je to dobrý na celý koloběh. Říkáme, že když domácí čaj, tak výhradně jemča, jemnice a když si připlatíme, aby to mělo, když se říká post grády, tak je to originál Darjeeling z Indie. Oslým můstkem jsem se dostal k názvu písně. Ano, kolega si právě vydělal další 5 euro. K názvu písně, která je pěkná a která se jmenuje... Už jste dochodili? Vidíte, já tady normálně dělám prostě maximum, tak uvidíme, co dokážete vy. Ale já si teďka skočím. Píseň je to pěkná, jmenuje se Čaj z Indie. To je zvuk, co? Čaj z Indie, jistě musí něco být. Čaj z Indie, denně zkouším hodně pít. Najednou je mý přítel v Kíně, nejednou se tam přestává v Kíně. Něco se v tom, které snad skrývá, tak často pařím ho rád. Čaj z Indie, vždycky chutná